Teď se nám představ. Takže to je nový naše promo. Já jsem se měl dosil toho pastu. Jmenuje se Shit Kings 2. Napiš rovnou na papíru, že chybí. A tohle je moje nová holka. A ty jsi DJ. Chybí prdínko, chybí tohle. Já jsem DJ Maková paninka. Ne. A já jsem toho čistím zoubky a... Ty krásu, ale to už někdo uvidí. Ten se z toho podiví. Dneska budeme spolu spát. Come on.